Čágo, čau. A Pepane, neviděl jsi hubu? Jak pozuje. Modelka. Ale já musím zastavit, musím to změnit. Musím tím pootočit, ty vole. Je to nějaký divný, Otočit. Jo, to podej toho čeká. Neviděl jsi hubu? A máš ten, ale, vole. Ale můžete mi někdo počít nějaký peníze, ty vole? Ale teď máš ten Big Shock. Hele, já nevím, kde je, ale. Já jsem dal si poslední peníze, co jsem měl v ponožce za klobás. Kde by mohl být? To byla takový ty igelice, ne? Takový ty obrovský. Dal jsem všem. Jo, no. Co tam bylo všechno maso? Ale víš co, Bůh to ví, a Bůh to fakt ví, jak to To bylo. jako v té igelice Jo? maso. Víc jsem mi to říkala, vole, odpoledne. Igelice naházela všechny bordel. A vyhodila jí, protože nic nebylo. Debile! Tak když ona to rozjela v první. Na ty strany. No. Au, mate. Nech to bejt, prosím tě. Nebo si budu někam do piče. Bejt to ne. Ty hajzle. Nádej je prdele.